Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah. Rubbed up, just relaxing in the tub. Thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub and put my feet on the floor. I wrapped the towel around me and I opened the door. And then a splish splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know there was a party going on? There was a splishing and a splash, and reeling with the feeling, moving and a grooving. Začíná velkým fernetem, stačí se jen tak trošku porozhlednout, kolik je kolem krásy. A dovolená je zahájená. Ano, dovolená je zahájená. Já mám pacientů kůru, já mám všetě dohromady. No počkej, hele, teď to má ze dvou stran. Hele. Sami si točíme pivo z 50-litrového sudu. Děkuji, jste všichni hezky. To se hejbeme. Sportovci si vypůjčili nákladní šlapadlo. Teď
nevidím žádnou činnost. Jedině Vlasta se nám u vody nefláká. Dnes jdeme na tenis k hotelu u Hrocha. Dobrá zpráva, zelenina nám snad večer nedojde. Počkej, až přijede Líba, my vám to ukážeme. Dnes nás přijeli navštívit Lacinovi. Předbíhá. Soudruzi po obvodech se chodí.
Praha 1, Praha 2. Co? Dobrý. Já vám otevřu. Dobrý, já se kopnu. Já si kopnu. Thank you.
starší právě v tom sběru, protože tam tam je z roku 1749. A jinak pokud... Thank you.
čtvrt hodin se rání, jen pionýr Péťa nechce cvičit s námi. To je přece krásná věc, pionýrský tábor. Já to nevím. Kalenda říkal, jízdenku, prosím. Našel jsem si senioritu. Ritu. Majitelku prýma bytu. Bytu. A že to umím s paničkama. Přišel jsem, když byla sama. Sama. A že to umím s paničkama. Přišel jsem, když byla sama. Sama. Já jí řekl, že jí to sluší. Inženýr Voříšek. Voříšek. Je! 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 Je
řízení.